I'm very happy to have 10 minutes of discussion because we started 10 minutes late. So therefore, there will be discussion. Now the floor is yours. You heard all this. I'm sure you must have some questions or comments. If there are comments, please, just a couple words. If there are questions, a little bit more. So who would like to, you can use your microphone here from your place. So who would like to raise a question? The gentleman there, and then one of the panelists. Děkujeme za tento dotaz. Myslím si, že přece jenom jedna věc byla velice důležitá, kterou lze promítnout, nebo jejíž požadavek lze promítnout do naší legislativy, a to je návrh paní europoslankyně, která hovořila o tom, že každý zákon, návrh každého zákona je vlastně doplňován takovými doložkami, jaký dopad to bude mít na tu a tu danou oblast. My jsme v České republice naprosto zvyklí, že když chcete vybudovat stavbu, máte tam doložku takzvaná EIA, to znamená, jaký to bude mít dopad na životní prostředí. Já se domnívám, že tato iniciativa, ke které se velmi hlásím a pro kterou se budu snažit tedy co nejvíc pokročit a získat pro ní co nejvíc kolegů v poslanecké sněmovně, je právě ta doložka, jaký dopad má jakékoliv legislativní opatření schvalované na rodinu. To si myslím, že je velice, velice důležité. Musím ovšem říct si k té druhé části otázky. Já jsem se to snažila říct už na začátku v tom svém úvodním slovu. Drazí přátelé, my musíme, nebo já jsem přesvědčena o tom, že zaujímáme-li pevná stanoviska, je to něco jiného, to je to, co jsem si dovolila říkat, to je to fortiter in re, ano, nenechat se zvyklat v pevných stanoviscích, ale forma, jakou se snažíme působit na společnost, musí být taková, aby ta stanoviska naše nebyla odvržena ještě před tím, než vůbec dojdou k těm správným uším. Aby vlastně nedošlo k souboji. Prostě pořád ještě je lepší, já jsem přesvědčena, že je lepší diskuse než souboj. Ale ano, naše útočení, jestliže se to promítá teda takovými, verbalizuje tímto způsobem, jako jsme to třeba teď slyšeli, tak jako, promiňte, ale to je velice těžko potom přenesitelné do společnosti, která má většinově názor jiný. Já se domnívám, že se nebudeme vzdávat. Pravděpodobně se kromě křesťanských stran lidé vyskytují nikoli v rodí. A ten dotaz, který je. Dotaz zní takhle. Zaslechl jsem dneska tady jednu výzvu, že není to na úkor menšin jakékoliv počínání ve společnosti. Co se může stát, když většina se stane menšinou, protože ta menšina přestane vnímat přirozený řád věcí. Kdo se toho chce uchopit, se to může uchopit. A druhá věc je, proč rodina a manželství. The policies which we are subject to are the policies of a minority. The latest survey in the United States, how many percent of homosexuals are in society, very official state survey is 1.6% of the population say they have a homosexual inclination. 1.6. The numbers of the politicians are quite crazy. They say 5-10%, you know. And it's just 1.6, and we are overturning our whole value system for 1.6 percentage of the population. Why do politicians not make politics for the majority of families? They are still the majority. There are more than 50% of the marriages do not get divorced. Why do the politicians? Because there is this pressure of lobby groups and the media and an elite who power this
and the voices of the families are silent, yeah, or not, are very difficult to make heard. So I think the we are sort of losing democracy, which is the rule of the majority of the minority. It's we are in the process of a minority taking a totalitarian regime of majority. Thank you. Yes. Yeah, thank you. I think that's for sure that the West is having that. So our last question here. Thank you. I mean, leadership of the churches, you mentioned you are concerned already. It is also my experiences over the last 10, 15 years that the churches, the Catholic Church also, and the Lutheran, all the other churches, have adopted on the gender issue a very neutral position. They don't say anything about it, and I know stories from Austria, from Cardinal Schönborn. I was also shocked too. Yeah, what do you think can be done somehow to strengthen the position of the churches? Thank you. We cannot influence the whole church. We can only be good Christians and have good families and teach our children and try to save them from this attack and speak out loud, okay, even if it costs us something. And more and more, it will cost us quite a high price. And if you speak, people in positions really have to pay a high price if they say the truth. And we are now in an atmosphere where you cannot speak out against homosexuality and say this is not, you cannot even bring the most scientific arguments against it. So the question, how can we influence the church? We can only influence the church by being truthful followers of Christ ourselves. Okay, thank you all very much for this very lively discussion. We should actually go on, but I'm sorry, I'm just... the king. And the mercy of Alida, who will announce the future program now. And I'm sorry to interrupt, but we can use this time of break to discuss, and we would like to keep the schedule. We never had to run the last session, and I think it's three speakers, so please don't go home or don't leave. I think that we can refresh ourselves and come. Amen. Amen. Clown. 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 Get my translation equipment again, but I'm looking forward to this. He will talk about family as it is seen through the media. This will probably not be too much good news, but maybe I'm mistaken. It's Matthias Zillno from the Civic Institute that will speak. And I understand last time you've been co-sponsored with the conference we did. So wonderful that you are here. I'm eager to learn something new. I'm curious what you have to say, and you have the floor. Thank you very much. Thank you, Sarah. And I actually feel a little bit uneasy talking in Czech to an audience that is from a huge part actually English speaking. So before I switch to our how to understand language, then I will at least like to greet all of you who came abroad to Czech Republic, to Prague, to our beautiful city. And now I'm switching to Czech. Dámy a pánové, možná tu debatu trošku, úroveň té debaty trošku snížím, protože toto bude spíš takové částečné osobní vyprávění díky mé dlouholeté činnosti v médiích o tom, jak a to pozorně pouze v České republice je reflektována rodina v médiích, kde tedy je jeden takový omezený výsek celkové evropské skutečnosti. V případě médií se v podstatě dá asi donekonečná debatovat o tom, co bylo dřív, jestli vejce nebo slepice, neboli zda média reflektují stav společnosti a proto se infantilizují, a nebo zda média veřejnost formují
a tudíž lidí, tedy veřejnost, infantilizují. Každopádně, ať je to tak nebo onak, tak mediální obraz rodiny je každopádně v České republice poměrně výrazně infantilizován. Nejvíce jsme toho svědky samozřejmě u tzv. Ženských časopisů, a se to týká i seriózních médií, nebo alespoň toho, co se v současné příliš potěšující mediální situaci v České republice se dá označit jako jakési zbytky seriózních médií. A i ty zbytky těch seriózních médií jsou samozřejmě těmi časopisy válcovány, co se týče nákladu a prodaných výtisků v řádech stovek tisíc. Z toho si také můžeme udělat nějakou představu o tom, co má více formativní vliv na veřejnost, byť na druhou stranu ta seriózní média mají samozřejmě větší vliv na to, co bychom označili jako jakési společenské elity nebo opinion leadery. Takže vycházíme-li z toho, že média přece jenom nějakým způsobem postoj veřejnosti formují, pak co se dozvíme. Když si vezmeme jako takový zajímavý kompromis časopis Ona dnes, což je ženská příloha seriózního média, tedy hlavního českého seriózního deníku Mladá fronta dnes, projdeme si titulky, tak tam vedle sebe najdeme třeba Jablka nadívejte do koláče a zapečte do žemovky, vedle Nová studie vaginální a klitoridální orgasmus ani G-bot neexistují. V nejstarším českém ženském časopise najdete vedle sebe recept na kulajdu, vedle článku, tak tohle jste o pánském nádobíčku nevěděli. Dále se řeší vzhled, vztahy, léčba nejrůznějších neduhů, recepty, problémy ve výchově dětí, zhruba v tomto pořadí. Ostatně rubriky, třeba internetové verze Ona dnes, jsou lidé, móda, krása, děti, vztahy, zdraví, fit, recepty, muži, poradny, kavárnička, blog a samozřejmě nezbytné horoskopy. Rodina tam, jak jste si všichni chybí. Ono jde vlastně o samé recepty. Jde o recepty na vaření, na dobrý sex, na řešení neustálých problémů ve vztazích, o recepty na krásu, o recepty na zdraví. Přiznám si, že při množství prodaných výtisků těchto časopisů se divím, že nejsme nejšťastnější, nejzdravější, nejkrásnější a nejlépe vařící společnosti na světě. Stačilo by to, že alespoň tak 10% těchto doporučení. Já to teď samozřejmě trošku ironizuji, protože ono v zásadě na tom zase není nic tak špatného. Oproti magazínům pro mladé, úspěšné single ženy typu Cosmopolitan, kde navíc chybí takový ten jako primárně brutálně hedonistický podtón. Dozvědět se tudíž, jak řešit problémy ve vztahu, je přece jenom lepší, než to, jak spalit každý večer jiného hlava. Specifickou kapitolou jsou pak časopisy pro dospívající dívky, které působí, a podle informací, které já mám, nejen působí, ale skutečně to tak je, jako kdyby byly financovány výrobci hormonální antikoncepce, kteří se tak vychovávají co nejmladší zákazníky. Jinak asi nelze označit texty radící nezletilým dívkám, jak na první sex, jak zvládnout sex na jednu noc a tak dále. Tohle jsou nicméně formativní texty mládeže od nějakých 12 let výše. Tak a co ta seriózní média? Ta se často zabývají rodinou, či spíše různými tématy, jako je demografická krize, důchodová reforma, nebo dopad aktuální hospodářské situace na rodinu a další. Podobnejte nicméně mediální pozornost věnovanou možnému osvojení biologického dítětem jednoho z registrovaných homosexuálních partnerů jeho partnerem, což je něco, co se bude řádově týkat zhruba tak v České republice několika desítek situací. S mediální pozorností věnovanou například problémů tisíců vícečetných rodin, které ve svém životě čelí reálné diskriminaci a reálně výraznému snížení životní úrovně s každým narozeným dítětem. Představte si, co to je platit jako rodič 5 dětí celkem 7x DPH na vodu, energii, jídlo, tedy všechny zcela nezbytné věci, které nemůžete uškrtat. A neodečtete si to zdaní. Firma si může odečíst jak auto, tak školení zaměstnanců,
rodina, kde je navíc u vícečetných rodin často jen jeden výdělečný rodič, si nemůže odečíst auto z daní, nemůže si odečíst kroužky těch dětí z daní. Takže taková věda může samozřejmě zapomenout na to, jak si třeba zaližovat, to prostě nezaplatíte. A nejste na tom ani zdaleka tak dobře, jako dnes tak populární pěstouni, kteří dostávají 100 000 Kč příspěvek na auto a pak asi 3-4 000 měsíčně na dítě, zhruba tak nějak, nejsem si jistý, kolik přesně. No a když jste o něčem takovém četli v médiích? Já si to nepamatuju a když jsem se snažil ve vyhledávacím systému něco takového najít, tak jsem za posledních několik let nic nenašel. Teď je otázka, proč tomu tak je? A z mojí osobní zkušenosti z mnohaleté práce v médiích mohu říct, že odpověď, která je asi nejblíže pravdě, je, že to téma prostě není, abych tak řekl, sexy. Není atraktivní. Prostě nejrůznější alternativní formy soužití jsou něčím, co zvláště těm mladším redaktorům přijde jako atraktivnější téma. A v českých médiích oproti zahraničí pracují ve velké míře velmi, velmi mladí redaktoři. Já jsem býval v Lidových novinách jedním jako ze starších redaktorů. Často to jsou lidé, kteří ještě nejsou ani po škole. A pochopitelně, že tyhle lidé, kteří sami rodinu nemají a i s ohledem na věk, jako celkem pochopitelně nemají pro tu věc úplně plné pochopení, se na to dívají trošku jinou optikou, než by se na to díval někdo, kdo třeba sám už rodinu má a dítě vychovává. Takový exemplární příklad je článek jedné mladé redaktorky v době jednání, projednávání zákona v dětských skupinkách, toho prvního, to ještě za Nečasové vlády, o tom, jak je zhola nemožné se během jednoho dopoledne postarat o 4 malé děti. Že to prostě nejde. Působivá reportáž o tom, jak to dítě křičí a zase počudá a třetí má hlas. Ačkoliv já i v tomto sále znám několik lidí, kteří vyrostli ve vícečetných rodinách a nějakým zázračným způsobem to zvládli, tak ta sečná redaktorka měla dojem, že to není možné. Ono jim chybí nejen ta osobní zkušenosti, ale díky takovému celkovému úpadku všeobecného vzdělání bohužel chybí i jakési historické srovnání, smysl pro historický kontext, smysl protože to, co se nám zdá teď zhola nemožné, tak prostě před 2-3 generacemi bylo naprosto běžné a ti lidé to nějakým způsobem zvládli. Pojďme dále. Když někde vystoupí 5 členek skupiny Pussy Riot, anebo se někde 2 feministky z hnutí Femen vyčůrají na oltář, tak je to po celý den a nejen celý den, často třeba celý týden neustále umílaná zpráva. A teď třeba asi před 14 dny se v Paříži sešlo několik set lidí na demonstraci za tradiční rodinu, to demonstraci proti rodinné politice Hollandovy vlády, proti zkrácení rodičovské dovolené, snížení finančního příspěvku při narození dítěte, snížení nezdanitelného základu a naopak 100% proplácení potratů, zavedení gender ideologie do škol a tak další. A tak dále. A kromě toho je proti institutu náhradního rodičovství, který se fakticky mění v takový biznis s dělohami žen v chudých oblastech světa, kdy především v Indii a na Ukrajině, kdy si můžete objednat dítě za krásnou kupou baťovskou cenu 9900 euro, což je velmi zajímavé téma, podle mě, a přesto se u něm nepřečtete. Ale celá tady ta situace, celá ta demonstrace s napalením celé řady zajímavých témat nestála českým médiím za ani jednu jedinou zprávu. Takže abych to zkrátil, protože říkají Angličané, taková správná speech nemá nikdy trvat déle než 15 minut, a já bych dodal, že je-li to odpoledne, tak ne déle než 10 minut, tak nedostatečný rozhled, životní zkušenosti, touha pouze po takových atraktivních sexy tématech v porovnání s tou nudnou tradiční rodinou, stejně jako snaha úspěšně implantovaná novou levicí zabývat se pouze těmi skutečně či údajně znevýhodněnými, diskriminovanými skupinami, pak vede k tomu, že témata související s tou klasickou rodinou prostě není takový zájem, jak by si dle mého názoru tak zásadní instituce zasluhovala.
A výsledkem je pak i to, že společnost není formována těmi pozitivními rodinnými vzory, takovými těmi nenápadnými hrdiny každodennosti, jako jsou třeba právě rodiče výčetných rodin nebo rodiče postižených dětí, ale žel bohu spíše naopak. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. Thank you very much, Mr. Zilno. Short but insightful and interesting and to the point with your observations on media. I think we all can share this. You mentioned the big demonstrations in France going on for Manif Patous, for the family, and how little you can read about it in the newspapers, whereas if a group like Pussy Riot or whatever does something, you'll find that big. So that's, of course, the observation we have to make. And also, what's also interesting is that so many media write the same. Some time ago, there are some people from Vienna, and there was a good tradition to go in a Vienna cafe house, and then, as an educated person, you would read four or five newspapers, right, at the cafe house. Now you don't need to read four or five papers, because they say all the same. It's enough to read one, yeah? But fortunately, we have other sources of information, and the daily newspapers pay a price for writing stuff that's also not so much related to the reality of the people. They decline their, how to say? Circulation. Circulation, yeah. So, thank you very much. Very hopeful to hear you. We wish you great success in whatever you do. And the right insight. Thank you very much for contributing here. Thank you. One more time. Wonderful talk. I know that you take the greatest effort. You came the longest way. You flew over the ocean, over the Atlantic Ocean. You suffer from jet lag, but you do not show it. Yeah, that's great. And we're eager to hear you coming from New York. And we always have hope that in America people have their right sense or their right mind, in their right mind. But you will tell us something that helps us to look with hope in the future. Thank you so much. This is Lynn Walsh. She's director for the Office for Marriage and Family of UPF. Her husband is also busy with the Universal Peace Federation, and he'll give us a hopeful message, I hope. Thank you very much. I hope, yes. Thank you. It's really wonderful to be here. The only American. I'm supposed to talk about peace and world peace in the family. And I have to cut it a little bit, and I'm sitting down here so that I don't hear Carl tell me that my time is up. there's many factors of peace. There's a quote here a lot at the UN. I at the UN in New York, I am the co-chair of the NGO Committee on the Family. And you do often hear that since wars begin in the minds of men, it is in the minds of men that defenses of peace must be constructed. Now you and I know where the minds and hearts of men and women and human beings are constructed, it's in the family. But do we hear mention of the family at the UN? No, except for family planning. Do we hear mention of the family in terms of poverty, extremism, tribalism? Empowerment of women. You don't hear about marriage in the family. And there's very little discussion about parenting. And yet we know it's foundational. You're difficult to hear. Yeah, can you speak into the microphone? Oh, I'm sorry. Okay. Thank you. So instead of hearing about the family with all these problems of peace, we hear about sexual activity without reference to the family. Can you hear me? Protecting and empowering non-traditional sexual practices. Rejection of the bipolar view of gender. Rejection of gender roles. Very little discussion of what's best for children. And then all kind of experimental views on sexual practices and child rearing. We're really redefining what? Love, sex, marriage, family. And ultimately, we're trying, it is being tried, to
redefine what's the human being, what is the human potential. I use this analogy, I teach college students, I use this analogy. If you don't understand the purpose of something, you're going to misuse it. If you try to use a laptop to be a water filter, right, it's going to damage the water filter. So what is the purpose of the human being? Late parliamentarian talked about meaning of life. We need to ask ourselves, and we need to really ask our young people, what's the purpose of life? What's the purpose of a human being? What's the human potential? There's two worldviews we've been talking about. There's a very individualistic viewpoint of understanding the world and human beings, and that kind of boils down to feelings, sexual impulses, whatever I feel like, right? Or there's a family-centered valuing and understanding of the world and the family, and understanding the purpose of our life and who we are as human beings. Human beings are fundamentally relational. We can only be born through relation, we only can survive through relation, and we thrive and we learn to be human beings through relations, because we need to be loved, we need to be accepted, but also we need to love, because that is fulfilling. But a self-centered value that's based on emotions and pleasure-seeking and sexual feelings blocks our ability to develop our self-worth. It blocks our ability to relate to others and give to others and feel happiness. Because like, when I fail to love my husband the right way, I don't feel good about myself. Because it's such a deep desire. We want to learn how to love. So a self-centered viewpoint keeps us contributing to society. Self-centeredness is dead-ended. It is against the human potential. I ask my students, so what is the most important decision we make in our life? You guys already know the answer. But they say career, major, where I'm going to live. Every once in a while I hear who I'm going to marry. But you know what the most important decision we make in life is? Who will be the mother and father of my children? They don't get it until I talk about the DNA we inherit. That means so much about our intelligence, our looks, our talents, our health. But also, what's their relationship like? And that's when the room gets really silent, because, of course, half of them come from broken families. And they get very sad. Yeah, I wish my parents had really thought about me when they were having sex, when they were creating me. It gets them thinking about how they can take responsibility for the next generation. So we as human beings require stability, dedicated care, and love. We need guidance to learn consequences, to develop morals and conscience. Human beings require secure attachment. There's so much in research about secure attachment, how it predicts how well you're going to deal in life and relationships with that emotional stability. But it's not just secure attachment in infancy, it's throughout our life we need secure attachment, because it helps us identify who we are, how we can keep growing, how we can fulfill our potential. Young adults, adolescents, if they're not securely attached to their parents, they seek that attachment elsewhere. And we see all kinds of violence and destructive behavior, et cetera, et cetera. So authoritative parents who teach peace building through their genuine relationship, they give the unconditional love, because I love you no matter what, but they also, as an authority, teach consequences, moral responsibility. And permissive and authoritarian parenting does not work. We need to teach ourselves to parent better, but certainly our young people. There's so much information about why married parents provide that stability, more attachment, more dedication to their children can be. There's so much children from married parents are predominantly have the advantage. There's no question. Is marriage just a piece of paper? We've discussed this. It provides the best environment for that secure attachment of learning how to love. We need that security, that base, where I'm not worried about sex outside or disloyalty. We can really be
vulnerable as human beings to a vessel, we need both vessels to really learn how to love and be loved through that commitment and fidelity. It challenges us to learn our opposite. My husband is the opposite of me, and sometimes I have to remind myself when I don't understand, oh, he's a man, that's right. It helps. It also elevates sexual union to that profound, procreative potential and bonding of masculinity and femininity, for life, for lineage, for the situation of mankind. And it is a spiritual quality, also Katie Parliamentary mentioned this. Why can't we talk about when things are spiritual? We want that connection. That connection is not emotional, but it feels like we connect to the universe, correct? Marriage also creates stability in the community, because as men and women commit to restrain their sexual behavior, it creates stability. There's less competition between men for women, less violence, less distrust. Testosterone decreases when men have children. There's less domestic violence with less couple distrust. That's why marriage is so important for women for disability. Now, when a young man, 24-year-old man here, experiences, I'm going to get emotional, the birth of his child, what a chance in life to grasp deeply what the purpose of that is, right? And it's a chance to call themselves up and say, I'm going to be a man. And I'm going to be committed to this child. And it makes all the difference to the child's life, right? And to the woman. And that's my son. Okay. So much research talks about why men and women are different. I'm ready to read your book since it's in English. There's so many neurological, hormonal differences that makes genders different. But there's also a lot of information about biological attachment, that biology helps you attach to your biological child. I'm an adoptive parent. I love my kids. They're wonderful. We did very well. But honestly, let's be honest, it's not the ideal. I wish my kids had their own biological parents. We've done really well, but let's be honest about the ideal. Gender. We do tend to parent differently. Different qualities our children learn from the ways fathers tend to teach more rules, principles. Moms tend to teach more about emotions and connection. Loving marriages model gender complementarity the best and the truest way, because it's done in love. It shows real working partnership. They're not the same, but they can still work out the conflicts and the difference and create unity. And this is what how the world, and through our children, will understand gender equality. Children also learn from their parents' fidelity, the value of sexual abstinence before marriage and fidelity in marriage. And then they're free to have good friendships, because that's what they're ready to have when they're young adults, not sex. And that's how they can grow as a human being. Marriage also embodies the masculinity and femininity of the universe. And it just creates something that's universal. And in fact, a wonderful way of getting together many religions is to talk about marriage and family, because we agree. And very important. So not only does the family create this environment of kind of the deepest human potential and growth as a full capacity of human beings, which are peace builders, peacemakers, but also it creates order in society. There's a vertical order. If in love you respect your parents and your grandparents, that teaches us something very wonderful about hierarchy. Hierarchy is like a dirty word. No, it's social order. That we are connected to lineage and we respect that lineage. That I learned from my parents, not because they're authoritarian, but because they love me and have wisdom to share. And young people and the world really need to recognize that there is
an order in the universe, and the family models that. An individual just sort of feeling around on their own axis can't connect to the order of the universe. So the natural order of the family teaches purpose of life, natural social hierarchy, filial piety, living for others. Living for the sake of others and a higher purpose on the foundation of parental love, foundation of what their heart has received in love from their parents. I'm sure what happened to that. So without understanding the value, the potential of human beings and the family, what are the costs? I think we discussed quite well what are the costs of increased poverty because of single parenting, divorce, unmarried mothers, cohabitation far less stable than marriage, children who grow up without fathers tend to go to prison, suicide, rapists, runaway. I mean, the statistics are so clear. Violence is definitely correlated to instability in the home environment. Low-level attachment between parents and children leads to violence, especially with young men. Mental youth, despite all the wonderful things that are available to, this is for youth in America, there is unprecedented deterioration of mental and behavior health in the United States. More teens are using sex for fun. 55% of 17-year-olds experienced vaginal intercourse stated that neither being in love or having a steady partner was a precursor for having sex. There's an outbreak of STDs in America. Every 20 million cases cost the American healthcare system additional to $16 billion in direct medical costs. Okay, should we give up a marriage and a family and the human potential and the ideal? No. Thank you. We need to promote, not be afraid to promote the idea. We're not there yet, but if we don't know what the goal is, what our potential is, we'll never get there. We have to know what our destination is. So we don't have to be apologetic. We're all falling short, that's true. But we have to know what the goal is and what our potential is. Otherwise, we will not achieve peace because we're not using our full potential as human beings. So we need to create a marriage, family-centered culture, media, social policies, respecting religious values. Religious communities need to speak up about and educate and about marriage. There's a wonderful presentation about not doing sexualizing education of young people, and we want to start very young to sexualize young people, but teach relationships. Children actually should first learn how to have good friendships, right? And as much as possible, this should be taught by the parents or include the parents as possible. Premarital education is really key. I teach marriage education in a lot of my courses. They say, why isn't this required? I wouldn't have had a baby with this guy. I wouldn't have divorced. And now I can finally talk to my boyfriend. They're desperate to know, how do I have a real, genuine, successful relationship? Now, parenting education is also very important. We need to prove our own relationship also. I'm talking to the microphone a little bit. Oh, I'm sorry. Yep. We need to improve our own relationships. I think marriage is, for me, it's like my spiritual path. I always have to check myself, how am I doing? Now, being a loving human being to my son, to my husband, to my friends, it's how I can kind of gauge, am I really trying to reach to my potential? And I think if we all can work on this, thank you for all that you are doing, we will have an impact, because we're not going to change human nature. All human beings want the same thing. So that's, we already won. We just have to bring everybody else along. Thank you very much. We are grateful for this. And now, since we are also good in time, there is time for a round of questions. And I see already one. There was an effort. There was an effort to the Bush era to promote marriage education, and the research wasn't great.
but the research wasn't long enough, and there really was some positive results. I think there's this attitude, I know I get it sometimes, if you're talking about marriage, you're making everybody else feel bad, which I don't get. You mean, like the evidence is so clear that children from single families, single parents, don't do as well. I get this when I teach my courses. They all come from, many come from single parents, but I came from a single parent and I'm just fine. There's this fear of making people feel bad, I think it's part of it, but the point is to support single parents, support divorced parents. We're not going to leave people behind. We're all not doing so well. But also not be afraid of talking about the ideal. You know, I think the media is really pushing for alternatives to marriage. There's so much political pressure. I mean, in America right now, it's majority of people are against same-sex marriage, but the judges are voting in same-sex marriage. So I'm not adequately asking the questions. There's many factors that make it difficult. The UN, it's ridden with radical feminism, Planned Parenthood, it's really a problem that there's, you know, if you speak about marriage, you're kind of attacked. So we have a lot of work to do to educate them, not to be defensive, but to educate them that we're not against other people, we're just trying to help all people, and these are the facts. Okay. Thank you very much. You wanted, Caroline, you wanted to also just have a word on this issue. Yeah, because I heard also you say the UN. I think one of the problems is that these solutions are sought among a small group of people who are sort of proclaimed or self-proclaimed experts on certain issues. And there is really a gap between kind of the exchange within those groups of experts, which actually has been discovered in some cases, especially I know with some of the one UN agency in particular that had incredible controversial findings about this. If you look at the makeup of the people in those expert groups, it's no wonder, actually, that some of the results came out as they are. And then it just stands as being scientific fact. That's why we need, like today, we need this kind of forum where we can really listen to the government, listen to experts, practitioners, and really get our talking points straight so we can really go back to our governments, and go back to the UN and say, this is not what we think, and please reconsider. Yeah, okay, I see your hands going up, but let me try one more time. It's more interesting for every one of us if you are short and also the answers are short. Can we agree upon that? Okay, you have the word. Marcela Zehnalová, Federace žen za mě ve světě. Já pracuji 18 let s mladou generací v rámci Centra etické výchovy a prevence sociálně patologických jevů. Můžeme říct, že vlastně výchova v manželství a rodičovství začíná už v mateřské lůně. Vlastně já dělám přípravu na manželství a rodičovství. Dřív než člověk je rodičem, dřív než je v páru, tak je jako jednotlivec. A já moc děkuji za všechny příspěvky. When I read Gabriel Kubi's little brochure on gender, I made a mistake, I read it in the evening. And I couldn't sleep, yeah? So please don't read her stuff in the evening. Read it in the morning and then you can do something. But be active and thank you very much for contributing in one way or another. It was a pleasure to be here with you and now the floor is up. Thank you very much. Moc ráda poděkovala a myslím si, když už tady mluvíme o tom spánku, že snad můžeme docela klidně dnes spát, protože jsme se přesvědčili, že v celé Evropě i v celém světě je pořád hodně lidí, kterým záleží na rodině.
za sebe velmi děkuji za všechny kritické i nevrlé poznámky, které tady zazněly do mikrofonu či mimo mikrofon. Protože mám jednak popisu práce jako poslanec, zabývat se především školstvím, domnívám se, že je velmi cenné, že jsme se tady potkali s paní Rozehnalovou a s dalšími a berte to tak, že pracovní skupina je tímto ustanovena, prosím, sejdeme se tady na obědě třeba do 14 dnů a zatím nás třeba bude 5 nebo 6, sejdeme se. Já už jsem interpelovala na ministra školství, že bych chtěla, aby se obnovila dříve pracující pracovní skupina pro implementaci, takzvaná implementace etické výchovy do škol, čili tam bude právě prostor i pro jaksi kultivování, pro výchovy, jednak sexuální výchovy, ale i výchovy k rodinnému životu. A potom bych měla takovou prosbu. Přirozeným prostorem, kde se mohou rodiny projevovat, fungující rodiny projevovat, je prosím, já teď možná do našich vlastních řad trošku budu invektivní. Není přirozeným prostorem, abychom chodili po ulicích s transparenty, nebo to nestačí, protože to je konfrontační. Přirozeným prostorem pro nás, kterým záleží na rodině, je, abychom obklopili přirozené prostředí, kde automaticky jsou děti a jejich vychovatelé, a to je škola. Prosím, pomáhejme škole, buďme aktivní, ale ne konfrontační. Škola to nemá jako instituce, to nemá lehké. Ale když se kolem školy, v rámci školských a tak dále, to je teď třeba věc, kterou já hodně řeším novele školského zákona, my když se shromáždíme kolem té instituce, která je přirozená, když budeme radit, pomáhat si, tak nezapomeňte, že mezi vámi fungujícími rodinami přijdou rodiče a přijdou tam ti, kteří vychovávají dítě sami a oni se s vámi seznámí. To je ten přirozený vzor. Poučení. Udělejme kampaň kvalifikovaný rodič. My totiž nemáme kvalifikované rodiče. Rodiče tápou také ve výchově, protože ta doba jde tak strašně překotně dopředu. A tímto způsobem se přirozeně zviditelníme a já věřím, jsem radikální idealista, uznávám to. Někteří řeknou, že jsem naivní. Ne, já si myslím, že to není naivní. Druhá a poslední věc, kterou udělejme, my si vezmeme jako pracovní skupina za úkol, že vezmeme standardy, které navrhuje Světová zdravotní organizace zdraví a podrobíme je kritice. Přesně to, co říkala paní europoslankyně. My nemusíme přijmout všechno, ale nesmíme být pořád v konfrontaci. Prostě rozpracujeme to a řekneme, toto je špatně. A úplně poslední věta, kterou řeknu, prosím, já už jsem to říkala jednou, když jsme byli před pochodem hnutí pro život. Prosím, máte-li seriózní vědce a odborníky, my nemáme jako politici partnery. Takzvané menšinové aktivity mají vždycky dostatek takzvaných nebo možná opravdových odborníků. A když přicházejí, psychologové říkají, že v homosexuálních párech vyrůstají, že je všechno v pořádku. My nemáme, já jako politik nemám odborníky, kteří by skutečně se postavili za to. My potřebujeme vývojové psychology. To je hlavní zbraň. Potřebujeme i biology, kteří odvážně řeknou, co je to otec, co je to matka. A věda se k nám v tomhle tom staví trošku macešsky, protože my jsme potom označováni za laiky. To je důležité. A toto, když vytvoříme, já věřím, že prostě s něčím pohneme a ještě tady máme možného člověka z médií. Takže moc děkuju a pojďme se prosím všichni vyfotit. Tady má vytvořit krásné studínky. Na závěr, než úplně ukončíme tuto dnešní konferenci, dovolím poděkovat všem, kteří přišli. Pro mě bylo velice důležité, že jsme mohli tady vyslyšet důležité
důležité projevy a názory. Na začátku jsem říkal, že takové tři cíle byly této konference. První dát tu argumentační výbavu. Protože říká paní poslankyně, aby poslanci a kompetentní lidé měli argumentace, měli argumentační výbavu. Druhé, a na to bych chtěl apelovat, aby se propojili pro rodinné organizace. Organizace, kterým kauza rodina leží na srdci. Můžeme mít rozdílné původy, rozdílné názory na něco, ale prosím vás, ta kauza je velice vážná a to by nás mělo spojit. Třetím důvodem této konference bylo to, abychom dali takovou osvětu občanské společnosti, budeme občanskou společnost a chceme se dozvědět nové a nové a nové věci. Tedy taková, nechci říct, osvěta, jo, asi v tom smyslu, myslím, že tady bylo množstvo nových vynikajících informací, s kterými my můžeme ve svém terénu, ve svém poli, kde se nacházíme, pracovat. Takže toto je moc dobré a já vám moc krát děkuji. Co bude z tohoto sezení nebo konferenci, je jasné, že chceme udělat sborník. Prosím vás, před 5 měsíci, v 5. měsíci, dneska máme 10. měsíc, za 5 měsíců jsme udělali sborník, který máte možnost si tam se podívat. A to bylo z té první konference, kterou jsme dělali, budeme pokračovat, chceme udělat další sborník. Prosím vás, aby se vytvořili, jak říká, jak paní poslankyně, pracovní skupiny, abychom navázali ty kontakty, to musí být každý krát v poslanecké sněmovně. Můžou to být maličké skupinky nebo zkrátka lidi, kterým jde o tyto věci. Pokud je o tu rodinu, ještě na jeden dotaz jsem chtěl reagovat, že bychom měli dávat pozitivní zprávy a tak dále. Já bych jsem řekl, že to jsou takové dva proudy, dvě cesty. Na jedné straně my musíme si uvědomit, musíme znát to nebezpečí, musíme znát nepřítele, bych řekl. A neznáme to hloubky. Takže ta gender ideologie, to je důležité, abychom to věděli. Ale když budeme jenom toto dělat, tak tím se problém nevyřeší. Druhá cesta, že ten dvojfázový proces, bych řekl, je budovat ty lidi. Nejlepší je vůči nemoci, je, když je člověk zdravý. Jo, tak už není nemoc. Když jsou zdravé rodiny, tak je důležité, abychom ukázali ten vzor. A já si myslím, že by se mělo více apelovat ve svém okolí i sami na sebe, abychom ty hodiny vytvářeli. Takže ještě jednou, moc krát vám děkuji, děkuji za všechny názory a doufám, že se sejdeme ještě někdy příště. Máte naše kontakty, máte vaše některé. A děkuji ještě jednou. Chtěl bych se poděkovat hlavně i paní poslankyni Novákové, která skutečně se zasadila na to tady mohli. Jo. Ostatní poslanci, i to je jakoby chválihodné, že jsem přišel. Že má to zanícení a že jsme mohli tuto konferenci uskutečnit. Děkuji i všem účinkujícím nebo vystupujícím, jo, který vážili tu cestu. Paní Lidvolo, která přijela skutečně z Ameriky, to není v každodenní záležitosti. Paní Kuby, která přijela na, já nevím, 8 hodin, teďka 8 večer je zpátky, protože má busy schedule, má náročný program. Tady kolegové z Koreje, které přiletěli, protože chtěli podpořit tuto konferenci. A řada dalších, manžele Hančinovi, to jsou skvělí lidé, v Ženevě pracují, OSN, jo, toto je na úplně jiné úrovni, bych řekl, musím se pozvednout. Pan Christian Hausmann, aby nikoho pan Gundaker, aby nikoho neopomenul. Samozřejmě pan ředitel Real, jo, to je vynikající, že přišel vlastně evropský reprezentant tohoto hnutí katolických asociací. Pan Zrno, domácí, jo, řečník, který zná problematiku, jo, že mohl pan Gregor, jo, který myslím, že nás oživil, jo, jako mladý člověk. Nevím, koho jsem ještě zapomněl, ať je odpustí. Paní samozřejmě to jsem říkal panovi Novikovi, že přijel s manželkou, že se tady toho zúčastnili. A další lidi, kteří tuto konferenci podpořili. Takže děkuji ještě jednou a udělejme si potlesk pro naše hnutí. Děkuji vám.
zájem, přijďte, poslední možnost. Thank you.